Díky. Dámy a pánové, milé děti, hezký večer. Přestaň. Tak dost. Tony, pojď, podívej se na bratra. Koukni. Padej! Padej! A nyní, dámy a pánové, milé děti... Ten byl takhle malej! Ty jsi mě praštil? Co se divíš? Ale to bolí. Schválně, ukaž, praštíš mě znovu. Au! Ale to bolí. Zkusíš to ještě? Au! Zkusíš to? Au! Au! Já to chci taky. No tak nastav ruku. To víš. Dída, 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 dá. Pua! A teď já. Dída, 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 dá, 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 dá. Au! Ale to bolí. A teďka koukej. Dída, dída, dída. Dída, dída, dída. Dída, dída, dída. Oua! Hele, dída, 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 dída. Ale to bolí. Ne. Pojď sem, pojď sem. Dída, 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 dá. Takhle. Au! Au! Jak jsi to dělal? Takhle. Takhle. A je to hotové. On mě uhodil tou svojí plácačkou přes hlavu a mě to teď strašně bolí. Strašně bolí! Mě to hrozně bolí, proč mě uhodil plácačkou přes hlavu? Jo. Jauvajs! Co to děláš, nemehlo? To musíš takhle. A takhle, a takhle. Aha! No tak přestaňte.
Thank you.
Good boy, my side, hey? Bravo, good boys. How, my side, how? How, my side? How? All right, good boy. How? Good boy. Hey, good boy. Hey, nice shot. Good. Nice.